Lukáši, opět si se podíval do branky Indiánu, teď si nastupoval za stavu 0-4. Jaké to je, když musíš takhle naskočit do zápasu? Tak jelikož sami víme, jaká ta situace tady je, tak to není nic příjemného. A jako užil jsem si to ze své strany, ale trápíme se a musíme to zlomit. Jaký je to pocit pro golmana, když vidí, jak se hráči před ním trápí a tomu soupeři naopak všechno na té hokejce přistane? Není to nic hezkýho, protože sami všichni ty diváci to musí vidět, že se prostě trápíme, nedáváme góly, zase blbý dostáváme, nedaří se. V čem nás dneska Liberec podle tebe nejvíc zlobil? Já bych řekl asi těma, no, asi všim, protože prostě to nelepí. Dostáváme zbytečný góly, asi 3 jsme dostali, když před náma stál hráč, takže jsme nic neviděli a zase už 2 zápasy jsme tady nedali góla, takže taky nic příjemného. Ty jsi inkasoval od Liberce jediný gól, bylo to právě ten případ, že jsi toho moc neviděl? No, tak přesně to bylo. Přesně to takhle bylo, no, že jsem tam blbě, asi jsem zaspal, měl jsem se postavit a trefil to sice hezky, ale jsem má chytat asi. A ve své kariéře zažil jsi někdy podobnou deku? Ne, tohle je poprvé. Tak budeme doufat, že bude brzo pryč. Hodně štěstí dál. Děkuju.